Takže čau lidi, dneska my budeme žrát. To víme. Takže už tady máme nachystané, protože tenhle blbec. já to žrát nebudu. Budeš to žrát. Už Nebudu tady máme, to žrát. už tu máme ketchup, počkej, kde to je, jo? Už tu máme ketchup a gránko, jo? A bude se to si tam bude dávat hořčici a smrdový sám. Jo, opět smrdí jak prase, není to možné. A je tam malíčka, kurva. Tak ty si strčil do toho gránka, Franta by ještě projedl. Dobré. To je chuj. Kamo, to nechci hrát. Fuj. Já taky ne, já to nebudu žrát. Budeš, Franta. Nebudu. Ježíš, Franta nebude hodit. Nemůžu nutit do čeho. Jsem ostříhaný. Chtěl jsi je challenge. A já jsem chtěl česnekový challenge. Ale česnek není, fakt, já jsem tam byl. Bez takového. Fuj. Tak to sněste prvně to. To je hořčice. To je hořčice. Au! Ne. A on nekope do mě. On do mě kope. Jo, tam do mě kope. Ještě tam bude třetí. Koukej na moje koule. Na moje koule. Koukej na moje koule. Vidíte tu srač. Ukáž mi fakt prdel? Ne. Já si dám ten nejmenší. Dobré. Já to žrát nebudu. Dones pití Pepa ještě. Já dones pěti, znám to. Ale nebudu to žrát. Já uteču. Můžeš si žrát tenhle most? Ne. Zkus to. No, dělej. Vidíte, jaká je to srajda. No, hotovo. No do píče. Dělej ty chuju. To zase bude na 2 hodiny. No. Tohle? Jo. Jo, to jako první bude stačit. Ty jsi to pil? Co to je vůbec? Bude to štět? Jo. Dones ještě. Hej, nepij to. Jo. Tak dobro. No dělej, Franta, pojď si tu se. Já to nebudu žrát. Hej, Franta, A nebudu. mě jste tam dodali. No, teď máš nejmíň. Já nechci, dobře. Dělej! Hej, Franta. No tak čus. Tak to si nemyslím. Jo, podej to sem, kurva. To vysypal do píče. Kláča je online. Tak. Dej to před sebe tu lžičku. Na zdraví. Já nevím, vole. Je z první. Já jsem v tom nováček, já to neznám, chápeš to, já nevím, jak se to dělá a nedávej Dámy to. mají přednost. No, takže ty máš dlouhé plasty. No, to ne. Já mám čepku, takže je. Fuj, to je strašně Já to fakt žrát nechci. Já už to tu natáčíme 2 a... No víš 3 co, minuty. dej mi to si to taky. Tak pojď si se k nám sednout. Takže lidi, přeji vám Dobrou hodně chuť. štěstí v života a jdeme grcat. Počkej, dám si ťuknout. Ne. Jo, jo. Dej mi to na obrázek. Horké. 3, 2, 1. teď. To je chuj, že? Tak to je vše dneska, očo grcat. Tak jo, tak čau lidi.